Vážení milí diváci, 5 věcí, kam rád chodím. První věc, ergo nebo hospoda? Ergo. Druhá věc, ples nebo ohňostroje? Ples. Třetí věc, procházky nebo nakupování? Procházky. Čtvrtá věc, nemocnice nebo divadlo? Divadlo. Pátá věc, škola nebo nakupování? Škola. Pokud se vám dnešních 5 věcí, kam rád chodím, líbil, dejte like. Pokud se vám dnešních 5 věcí, kam rád chodím, nelíbil, dejte dislike. Samozřejmě, že mi můžete dát i odběr, Kuba Banzit.